Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 8. dílu gameplay série na hru Destroy All Humans a možná posledního dílu, asi 100% posledního, protože zbývají dvě mise. Minule jsme vraždili senátory a předtím jsme měli boss fight s generálem a ještě jsme udělali nějakou jinou pakárnu, ale co nejvíc jsem si zapamatoval je boss fight s generálem a masakr senátorů a ještě jsme vlastně se podívali na Pentagon, kde machroval ten šéf Majesticu a Majesticu, že ano. Jinak to je všechno a jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. My začneme, já jsem si odkryl sluchátko, abych se slyšel při videu a jdem na to. Jsme v té předposlední misi, kde musíme zničit ty cívky. Zkusím to udělat masakrem. Nebo taky ne, protože tady jsou obří budovy. Ne! Já to nejsem! To je agent zrovna. To je dobře. Tak jdem. Musíme vypnout ty Tesla cívky. A taky doufat, aby to nesekalo. To dělá ten poznámkový... Neříkej mi, že to je nahoře. No to je asi nahoře. Takže jako převleky mi k ničemu nejspíš, očividně. Ach jo, ono to seká, protože mám zaplý ten poznámkový blok, kde mám zhodnocení hry, protože už je asi poslední díl a abych to na konci řekl, co se mi líbilo, co se mi nelíbilo. No uvidíme, jaký bude konec, ale jeden zápor to neovlivňuje, protože i tak je to krátké, protože ten zápor je krátká herní doba. Takže jdem, no. Takže jeden zápor to neovlivní. Ale jiné to může ještě ovlivnit. Klady a zapory. Uvidíme, jaký bude konec. No, tak než někam dojdu. Ta Tesla cívka je tady. Ach jo, oni zase mají ty svoje blbiny. Víte jaké? Tu rušičku, počkej, udělám tanečníka. Počkej, já jsem v jeho zóně zrovna. Už jdou za ním, to je dobře. Nějak si vyplý mezi tím tu rušičku, což je dobře. Co mám dělat? A nebudu je elektrizovat pomocí té Tesla cívky. A jak to mám jako vypnout? Jo, tady. Oni nemůžou vědět, že já jsem to vypl, protože jsem u toho nebyl. Nemačkal jsem to. Tak jdem. Kde teď? Zkusíme to udělat nenapadně, i když mě hra nenutí, ale abych to zase, abych jako pravdu řekl, moc se mi nechce tu jako pobíhat a zase se tu honit s blbečkama. S tím stádem a co bym bude většině střílet, to jako moc jako nechceš furt dělat s nima. To rodeo. Bum. A že jdu dobře, ale tak mě nebuzeruj. Nebuzeruj mě. Nebuzeruj mě, poxy. Jdu dobře, jako. Počkej, tady to je ta cívka. Udělám z někoho tanečníka, nejspíš z téhle ženy. No. Jdou všichni, dařbůh. I z také dálky. On jako ten tanečník je docela k ničemu, ale někdy se hodí, no. Počkej, tak kde je ten panel? Tady je. To je lepší takhle to udělat, protože... No akorát neuděláme vedlejšák, no. Bohužel. Ale abyste tady s těma honil jak s blbečkama? To se mi moc nechce. Počkej, hej. Už se svlíkám, to nechci. A jo, takže dáme tanečníka. Tanečníka! A už jsem v červené zóně. Teda v zóně toho agenta, to nechci. Co tu tady houká? Nevím, tady. No. Tancuj! Jim se nějak vypne ta rušička, když jako... No nevypla se mu, nevím proč. Takže to zbytečně trsá. Protože jako víceméně napítal. Já se úplně těším na tu dvojku, protože tam bude ta... Tam budou ty 60. leta totiž. A na to se docela těším. Na co se netěším? Na to, že jsem... Že tady je ten agent. Já se potřebuji dobít! To nejde. To prostě nejde u toho blba. Nevím proč. Nech se mi nám nedaří tady. Čili ten panel je tam. Kurňa, co udělat? Abych mu zrušil tu rušičku, třeba tohle? Hej, to mu zrušilo tu rušičku na chviličku. A už se mu to zaplo!
Jo, tak, tak. To bylo těsně. Když jsem mu vymazal paměť, nebo co, tak se mu to chlíčko vyplo. Je to nějaký člověk, dařbůh? Další blbeček, agent? Musíme jít tam na sever, nebo kde to je? Opravdu je to na sever, lidi? Opravdu je to na sever. Tady je další totiž. Zatím to jde v pohodě, když jsem u tajní. Počkej, tady se musím dobít. Tady si vezmeme toho drona, teda nevezmem, protože jsme protože ten agent blbě skáče. Tak jo, další! Ho vypnu. Blbě, že to nejde na další dobu, no. Další agenti a další dáme tanečníka a všichni by měli jít za tanečníkem. Můžu udělat dva tanečníky? Nemůžu. Hm. Škoda. Počkej, půjdu tady tou vedlejší uličkou. OK. A já se dotýkám pop filtru, já jsem myslel, že to je něco jiného upřímně. To jsou buď jdem. No ale teď jsem asi vypadal podezřele. Podezřele, protože jsem tam stál a nikdo tam nebyl a najednou to explodovalo, tak kdo to mohl udělat? Asi ten chlapek, co tam stál. Počkej, já se dobiju a jdeme na jich, kde jsou ještě dvě cívky. Tak jdem. Já vím, že hry, co byly na PlayStationu 2, tak ve finále jako ty hry, co byly většinou na PlayStationu 2, jako takové, no prostě klasické hry, co byly na PlayStationu 2. No i ty, co byly jako na jiných platformách, ale co jsem hrál na PlayStationu 2, tak v finále bylo vždycky nějaký hrozně uchylný, jako. Něco nepříjemného, co je fakt těžké na míření a prostě na přežití, no. Takže typu, že tady to bude něco na ten způsob. Tak jdeme, že to seká z toho poznámkového bloku, mi přijde. Ono to ve skutečnosti neseká, ale na tom náhledu v tom obrázku to vypadá, že to totálně brutálně seká, jako. Tak jdem. Kurňa, to ješ tam. Víte, co blbě, když jste prostě hologram, tak nemůžete běžet, jako. Vůbec. Což normálně, on nemůže běžet i normálně. Zase, já ho vypnu. A ještě se o něho dobiju. Nabiju teda. Nabiju, dobiju. Kurňa, kolik je hodin? Jo, 9 večer. 56, nebo kolik jsem viděl? 56, nevidím ještě tak blbě. Neříkej mi, že to je na té střeše. Ach jo! To je na střeše, lidi. Máme tu problém, hustne. Je to na střeše. Ach jo. Není tam výtah. Oni prostě čekají, že tam půjdeš jetpackem. Oni prostě počítali celou dobu, že to uděláš jako mimozemšťan. Hm. Tak tu poslední musíme udělat jako mimozemšťan, protože nevím, jak to jinak vyřešit, jako. Safra. To dělá ta hra schválně. Hej, tady jsme začali. LOL. Co jsem tu tady obešel jako agent. Ach jo, to udělali schválně, to prostě udělali schválně ty poslední dvě. To udělali schválně na střeše, no. No, bohužel musím z lítosti říci, že nebudeme už jako člověk, bohužel. Nebo budeme pořád mimozemšťan, který nemí vyletět na budovu, protože je moc vysoká. Safra! Další problém. Ty budovy jsou moc vysoké. Já to nejsem. To se ti jenom zdálo. Kurňa lidi! Zrovna takový problém. Pitomi baráky. A je pitomi jetpack, hele. To nevyletí, stoprocentně. A je to v čudu. Bože, proč ty baráky jsou tak vysoký? To jsem na nervy z toho, na nervy takzvaně. No to už by měl dát, jako. On to nedá, on to prostě nedá. Bože. OK, šéfe. Tak to jsem nečekal. Dobrá zpráva, nějak jsem se zaglíčoval o Římsu. Takže jsme na vrchu. A musíme v něm zůstat, protože tohle je úplně vysoko. Kurňa, já nevím, jestli tam doletí, jako. Počkej, takhle by to možná šlo. Kde je prostě Spider-Man, když je potřeba? Tak se tref! Tak co? Kam letět? Tam! Takhle. To je člověk? Není to člověk. To je dron.
Promiňte. Fuj ty kámo, tady je to taky maličké, hele, taková malá mapa, hned traviny, tady to jako má působit jako velké město. To je trapný, jak je to tu malý kámo, no, když je to jenom mapa, malá. Hned krajina, jasně. Jasně by hlavní město bylo tak malé. Nejlepší mě dostává, jak také malé město snaží působit obrovský, jakože to je prostě centrum města. Pak se podíváš do okolí, promiňte, a tady jenom lesíky a nic jako. No jo, no. To tak bylo na hrách z PlayStation 2, také malé mapy, protože PlayStation 2 byl rád, když to nějak utáhl. I tak, ale víte, jak to bylo hole? To bylo bez trávy, bez stromu, víceméně. To jsou demonstranti? Jo, jsou. Kašlu na ten vedlíšák. Kašlu na něho. Ne! Pitomí demonstranti, umřete taky. Co si zač? Nazdar. Safra, to poplach je i dole, nejenom na střechách, škoda. Mohl by ten poplach být i jako dole, teda. Ten poplach by mohl být jenom na střechách, ne dole. Ale on je všude, což je blbý. Ale my máme teďka větší problémy, třeba jak se dostat dále, jako počkej. To je horší než Spider-Man tohle. On to nedoletí. No. Dař Bůh, on to dal. Teď to už bude easy. Teda doufám. Teď! Skočit a letět. Ty, tady jsou mechové, ještě k tomu dva. Asi mě neviděli. Či? Doufám, že mě neviděli ti mechové. Nazdar. Co teď? To byla celá mise? Ne, počkej. My jsme v Capitol City ještě nebyli v talíři, že ano? Doufám, že teďka bude. Mechové si mě všimli, mechové. Mechové teda, ne mechové. To zní divně. Retardovaně točíš. No konečně jdeme demolovat! A začal apokalypsa i v hlavním městě. Prostě to budu celé demolovat, i když mám zabíjet vynálezce té slové cívky, je vedlíšek. Mám prostě zabít jejich vynálezce. Proč to u těch cívek teda? Kdo to tady narval? Ale mech blbej. Víte, co bude zápor v téhle hře? Málo zbraní, protože Krypto má 4 zbraně, z toho 2 jsou k ničemu. Ta anální sonda je nakonec docela k ničemu. To poslední je prostě napitel. Než to vybuchne. A ještě to má, jako má to velký rozsah, ta zbraň. Ano, to beru. Tako si nestěžuju, ale prostě... Kamo, já zničil kus Kapitolu. Hustý. To jsem nečekal. Ale prostě víš jak, než ono to vybuchne, tak to chvíli trvá ta zbraň. Než jako ta vybušina vybuchne, to mi prostě vadí jako. Anální sonda jo, ale to jako nikdo nezabiješ, jenom jako zabiješ, ale jenom jenom panáčka. Akorát z něho vytáhneš střeba. No jediné užitečné je plazmovka a ta základní zbraň. A tady u toho to je taky malý výběr. Máš jenom užitečný paprsek smrti a pak sonickou... OK. Ono to načítalo lidi, abyste viděli, to nebyly seky, teda byly, ale aby to načítalo. Jo, a tady ten paprsek je užitečný, sonický boom taky, ale to poslední, ten kvantový dekonstruktor je docela napitel. A teďka nás čeká asi poslední mise, ne? Fajnová mise, no. Akorát jsem neudělal vedlejšaky, no. Jestli se nepletu, tak nás čeká poslední mise. A taky velká škrabačka. Jasně, takže za to může elektřina, nebo co? I to už je opravdu poslední mise, to nepřipadá jako ten příběh, jako... No já nevím, jako to je opravdu poslední mise? To se mi nezdá. Opravdu, takže misi je 22. Ne, já jsem říkal, když jsem to odhadoval, že misi je 22, 23, takže jsem to trefil. A to byl jenom takový odhad od oka. Odhad od oka. Jo, jinak tady jsou takové různé jako nastřely, jako třeba tohle, to je asi Země a Mars. Počkat, jeho domovská planeta furunuje opravdu Mars? Takže ta...
ta planeta na začátku byl Mars? To nebylo něco úplně jiného? To si děláš srandu, furuni jsou marťani? Takže já jsem to bral jako urážku. Já jsem to opravdu bral jako urážku, že prostě jsem bral, že furuni jsou úplně o někud jinuť. Víš jak jako. A bral jsem to jako urážku. Ale on je opravdu marťan. To jsem nečekal. Neříkej mi, že spolu bydlící jde spát jako kámo. Já to chci dohrát jako. Kolik jsem zabil lidi? 1400? Tak málo. Bych čekal víc. No, ještě si něco vylepšíme a jdeme. Čeká nás finále, nevím kde bude, asi v Capital City. Kde jinde. Ten Jontor vyjde detonátor, vylepším. Kapacitu. A to je všechno. Finále bude opravdu tam. A já jsem viděl, že hlavní zaporak je ten šéf Majesticu a hlavní boss asi bude, to bude asi druhý boss fight té hře. A finální. A bude nějaká pakárna, protože ty hry měly vždycky na konci takové prostě nesmysly. A jo, jasně, on tam bude se mnou bojovat mechovi. Jo, víte, co nebyl boss fight ještě? Boss fight nebyl právě, že v talíři, tak asi finální boss fight je v talíři nakonec. První boss fight byl jako pěšák a druhý bude v talíři. Typu, že ve dvojce těch boss fightů bude třeba 4 nebo 5 dokonce, co jsem tam viděl. Tam byl chvíli v Japonsku, chvíli. Tam byl i na měsíci, na konci byl někde na měsíci, člověče. Právě někde v Japonsku, na měsíci, v tom San Francisco, kde se to většinu hry odehrává a ještě někde. A máme tu finále, této docela zabavné, ale trochu... No docela dost stereotypní hry. A takhle byla původní hra, oni to ten Black Forest nevylepšil tak, že by tam dávali nové mise nebo prostě nové úkoly, to ne, oni to prostě jenom předělali. Silhouette, I presume. You don't look like a general. You don't look like a little green man. Thank you. So, waving the white flag, huh? All the monkeys got together, scratched their heads, accepted the inevitable. That sense of humor. Just like your... Like my what? File. Your dossier, Crypto. Said you were quite the joker. I think I never told you my name. No, I suppose I have your brother to thank for that. You're a chick? I'm a patriot. If you had to put up with politicians playing grab ass all day long, you'd wear a mask too. Me, I get my kicks the old-fashioned way, beating up bad monkeys. Funny, that's just what Crypto136 said. Of course, he was a real cut-up too. Well, so much for plan A. What's that? That, my gender-deprived friend, is Plan B. The end of your insidious invasion. A champion even you can't defeat. The greatest political mind of the 20th century in the greatest weapon ever built by man. Behold, the Robo-Prez! If elected, I promise to destroy all Furons! That is seriously messed up. Robo-Prez, Dirty Tricks Mode! Aw, man, now I'm gonna get my suit dirty. Tak to jsem nečekal, že on je žena a robotický prezident, to je jak Robomozek v tom...
ve Falloutu. Jak tam je robomozek. Je to prostě robot a řídící jednotka je lidský mozek. Ale počkej! A jo, já musím takhle. Počkej. Zapomněl. Jasně, že to uděláme v talíři, protože to je obrovská bestie. To je robotický prezident. To je vlastně největší zbraň kapitalismu. Teda hlavní zbraň kapitalismu. Robotický prezident. Tak Robotnik jsem. Jak to bylo ve Futuramě, kámo? Kámo! OK, to bude docela těžký, si myslím. A já jsem očekával, že bude nějaká těžká prasárna. A já jsem nečekal, že ten chlap je ve skutečnosti ženská. Kámo, ty to musí trhat, protože Kapitola je na Maďary teďka. A ten robotický robomozek bude taky na Maďary. Kámo, já jsem se úplně smál za kameru, když jsem zjistil, že ten robot ten není úplně obyčejný robot, ale že jeho řídící jednotka je lidský mozek. Nebo možná to není lidský mozek, ale mimozemský, nevím. Nevím! Ne, on jde spát, teďka nechod spát, prosím! Teď ne! Teď ne! Prosím, já nesmím umřít a ještě ať nejde spát, prosím. Prosím, já se musím dobít. Nemám se jak dobít, ale ještě mám paprsek smrti. Já se potřebuji dobít, kámo, a není kde. A ještě tu jsou malý mechové, teďka jsem se díky němu dobil. Máš i paprsek smrti, kámo. Já doufám, že spolu bydlící nejde spát teďka, jako, protože teďka se to kurňa vůbec nehodí, jako. Tak když jsi právě před vyvrcholením a někdo tě přeruší, jako. Chápeš, ne? A to je právě teďka tahle situace a tyhle rakety taky, jako. Já se potím, nevím, jestli z té vody, co jsem se napil, nebo tady z toho roboretarda, mu budu říkat roboretard, to je lepší než robotický prezident. Roboretard. To vypadá jak ten, jak se to jmenuje, Jagger z Pacific Rim, člověče. My jsi to mohl normálně na ferovku rozdat s Kajujem, jako, ale na Kaju, teda, Jagra je pěkně malý, to má tak 20 metrů, ne? Jenže Jagrovi měli tak 50 metrů, neli 100? Kajujové byly tak 50-100 metrů právě, že? Kámo, já nemám do ničeho munici a jsem tak trochu zničený, jako. Ne! Kámo, já se potřebuji dobít! Nemám se jak dobít! To bude... Co to je? Co to je? Co to sbírám? Nevím. Ty rakety jsou pěkně otravný, jako upřímně. Co střílí teďka? Musím se dobít ručně. Asi. To je asi munice! Nevím. Kámo, proč se to nemůže dobít ten štít? Dobí se, kámo, dobí se! Dobí se! Kámo, tak se dobí! Dobí se! Dobí se! Kámo! Tak vidíte to? To se vůbec nedobíjelo ten štít. To se vůbec nedobíjelo. Asi protože jsem musel vykrývat ty rakety. Oh, tak minulý boss fight jsem dal na poprvé, no. Tenhle ne, no. Já jsem věděl, že ho nedám. Tak to se prostě nedobíjelo. Já jsem každou vteřinu si říkal, tak už se zapni, tak už se zapni. On se nezapínal ten štít, prostě se nezapínal. Aha, jasně, no. Tak proč by ne? Ach jo, tak blbě jsem zase umřel, protože prostě pitomí rakety. Ono to asi se nedobije, když to prostě musíte vykrýt. A ještě jsem nervózní, protože ten spolubydlící musí jít spát teďka. A ještě se potím jak prase z té vody, co jsem se napil. Já jsem viděl, že to bude těžký. A není se tady jde dobít, protože to není žádná dobíječka totiž, to je ten problém. Vidíte to nějakou dobíječku jako? Cokoliv jako, to není nic jako. Vůbec nic tu není. Jedině, jak se můžu dobít, je o ty blbé rakety, kámo. Což nejde. Aha, takže ten boss fight bude hlavně o raketách, jako. Ach jo. Pitomí rakety. Pitomí roboretard. Nakonec stejně budu muset používat paprsek smrti. Aby se to aspoň dobílo. Ach jo, víte, co je nejhorší, že já vůbec nemám vylepšený ten talíř, protože jsem netušil, že finální boss fight bude v talíři. Tak se dobiju, že celou dobu čekám, až se ten štít dobije. On se vůbec nedobí, ale vůbec. Ani jednou se nedobil za tu dobu, co já žebram, aby se dobil. Ani jednou, lidi. Ani jednou. Ano, ten mech tu je tak jako pár sekund, než ho něco zničí.
Super, no ten med je kritické, je velice kritický v tomhle bossfightu, protože jakmile bude zničen, tak já se nemám jak dobít, jako. Kde on je? Tady. To je moje dobíječka, ten mech. Toho nesmím zničit. Jinak nemám proti tomu rubu retardovi vůbec žádnou šanci, jako. Jakmile začne střílet svoje raketky. OK, tak ten pitomý mech zmizel. A raketky přišly. Jak je nesnáším! A zase mini! Bože! Ach jo! Vidíte nějaký tank? Proč to nejsou tanky a nějak tak? Mělo by to jediný účel, prostě byste se tak dobíjeli o to. Ale tu nic není, prostě nic není jako. Nic prostě. Nic prostě. Leda kůlové tu je. A jakmile odletím od něho, tak on začíná střílet raketky. Ach jo. Ale raketky. Jeho největší zbraň, raketky. Mně připadá, že ten štít se ani nedobíjí. Nebo nemá vůli se dobít jako. Zás! Ty rakety mám ne, jo, radši chudě rozmátit, nebo já nevím, co s nima udělat jako. Aby jako přestali. A to je první fáze, co bude dělat poslední, kámo. A už jsem teďka na nervy. Ne! Dobíječka, dobíječka! Kurňa, když já nemůžu mačkat R-ko. No, tak se dobíjej o něco. O něco se dobíjej. Možná jde i o lidi se dobíjet, nevím. Kurňa. Zas ty rakety! Jsme ve druhé fázi. Už trochu dostal bídu, roboretard. Víte, co by bylo drsné? Robotický Donald Trump, to by bylo hustý. On se přesouvá během toho boss fightu? To jsem nevěděl. Počkej, on asi teďka nejde hitovat. A jasně, to je čas, kde to seká. Jasně, dobíječky, dobíječky, dobíječky. A taky seky. Nevím, co je horší, jestli dobíječky nebo seky. Raketky, prosím, raketky. Miluju raketky. Dávám si je k snídání. K snídání, k snídání. OK, tak tohle je docela náročné, což chápu. Chápu to naprosto. Dobíječka. Nevím, co to bylo za dobíječku, jestli to byl člověk, nebo robot, nebo tank, nebo pes, nebo lidský penis, nevím, ale je to víceméně úplně naprosto jedno, co to bylo. Kurňa, kdybych to vylepšil, tak bych dával větší poškození. Musím se dobít. Nevím o co. To nic není. To vždycky bude sekat tu chvíli, kdy prostě letím pryč. Kámo, proč to teďka tak sekalo? Ne! Místo dobití mě otravují rakety. Kámo, teď jsem to normálně měl chuť roztřískat, jako. Fakt, jako úplně na ferovku, jako. Ne! Už jsem bez ničeho, ne, ne! Dobíječky, dobíječky, dobíječky! Kámo, já jsem ale umřel teďka. No! To je brutál teďka, jako. No! Nevím, jestli to seká cuka, nevím, je mi to jedno. Víš, je nejhorší, že to nejvíce seká právě, že tady to načítá ten Pentagon a to v okolí. Jenže ono zrovna v tu chvíli... Jo, on jde spát teďka, kámo, teďka, když je boss fight a konec, jako, to si dělá srandu. To si dělá srandu, jako, víc než tady ty pitomé rakety, které už mi normálně lezou na nervy. A dostávám z nich schýzu, ale silnou, jako. Teď si jde lehnout, jako, pán si jde lehnout, jako, a to mám dělat, jako. Si tak lehni někam jinam. Pitomí seky, protože blbý roboretard se musel postavit zrovna tady, jako. To se nemohl postavit někde jinde. Hrůza. A tady jsou dobíječky, kámo. Teda vůbec jsem se nedobil, jako. Já vím, že to seká lidi, ale když prostě on se postaví do oblasti, kde je načítací bod, tak kurňa, já se chci dobít! I kamo, já mám normálně chuty rakety zvlátit normálně. Tak se dobí! Tak se dobí! Ty kamo, já se vůbec nedobím! Jediné, co dobím, jsou ty rakety. Ty kamo, já mám normálně chuť to roztřískat. Pitomí rakety! A furt takhle, takhle!
furt ty rakety lítají do mě. Já vůbec nemám čas uhnout jako a celé znova, já vím no. Hodinu tu hraju a furt to nemůžu udělat. Furt to nedokážu schopen udělat tu druhou fázi. Nejde to prostě. I když se fakt snažím, a já se fakt snažím jako. Ale pravda, že poprvé to mám na normál nastavení, protože na ultra to sekalo tam. Blbe, že tam nemáte se čím dobíjet, já už jsem ke konci to, té fazy neměl se čím dobíjet jako, vůbec jako. Největší trest je musíš celé znova. Nechápu, jak to tam blb dohraza tak rychle jako to. To nemá možnosti obtížnosti, to nemá nic. To nemá obtížnost. Takže nechápu, jak to dohral jako. Cheater jeden. Zatrolený. Hruza. Kamo, jak ta první fáze je easy, ta druhá je pekelná jako. Nejhorší, že pak ještě třetí fáze. A to bude co jako? To bude anální znásilnění a doslova jako si myslím. Nejlepší, že já stejně musím pak používat laser, protože kdybych já tu minu se nenechal zničit tou minou na konci, tak bych to dal. Takže on už se tam kroutil prostě. Chápeš, ne? On se tam prostě kroutil na to, že už je jako zničený a že jde do třetí fáze. Jenže já jsem se nechal zničit minou krásně. Prostě. Nakonec si budu muset jako dát střih a za kamerou si nabustit ten talíř jako. To tak jako vypadá nakonec. Protože já nejsem schopen to dát vůbec jako. Vůbec. Kéž by to bylo tak jednoduché. To by byl svět krásný. Ty miny, to je taky rakovina. Já se potřebuji dobít. Moc jsem se nedobil, ale co se dá dělat. Už vím, co bude zápor. Ten nebo slide. Přibyl další zápor. No, ty ještě nejsteš ve druhé fázi. Až teďka. Já se tady rychle dobiju, jestli mi milostivý robot retard dovolí. Dovolil. Jdeme. Čemu jsou tady ty věci? Stejně mi to nepomáhá. Ach jo. Zase ty jeho miny, ty mi ubídou celý život na začátku v té fáze. Pak rakety mi ubídou rychle život. No. Ještě musím zničit kromě rakety jeho miny, abych s ním mohl se bavit normálně lidsky. No. Nestíhám ty tvoje rakety. No. Další rakety, ano. Už mám půlku. Potřebuju se dobít opět. Už po 50. No, tak se o něco dobí. Tak se dobí. Ty série raket, co mi budou opruzovat. No, vůbec jsem se nedobil. Tak, jak bych chtěl. Spíš tak jako letem světem jsem se dobil. Ty rakety jsou takový oprus. Počkej, já ty rakety můžu zachytit, ne? Že ano? Že mi to nenapadlo dřív? Až teďka mi to napadlo. To nejde. To vůbec nefunguje jako. Zachycení těch raket. Já jsem úplně odletěl, hele. Do třetí galaxie.
Jedna. Dvě. Já jsem mačkal jiné tlačítko. Tady je hodně dobíječek, abych pravdu řekl. A taky plno raket. Jenom jsem nestih. Druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, osmá, desátá. A někdo tu střílí, to dobře. Dobíječky přišly. To dobře. Ach jo, ten tvůj pitomý laser je taky hrozně silný. Ty, já jsem se nechal ubit tím jeho laserem. To jsi až srandu, ne? Ne? Ach jo. Mě to nebaví. Mě to fakt nebaví, ta hra. Mě úplně přestala bavit, tahle videohra. Teď musím letět někam do kopru a ještě se nenechat zničit. Ne. Kde jsou ty rakety? Zmizeli, kamo, oni zmizeli. Na chvilku. Tady jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. To jsem nestihl, tohle taky ne. Nestihl jsem ani jednu z nich už. Ani tuhle. Takže mě krásně ubil. To, co jsem si krásně nadherně dobil. Dobíječka. Další miny. To ani nemá cenu komentovat. Vidíte, jaké je to tragédie. Ten konec. Tak zkazit dobrou videohru. Další dobíječka, děkuju. Ty miny sami vybuchly, to je dobře. Já k ním nelítám, to nemá smysl k ním lítat. K těm minám, protože oni vás zničí, ty miny. Ach jo, blbý miny. Dobíječky to byly chvilma, už to pryč. Škoda. Musím počkat, až se trochu dobiju. Rakety poletí teďka. Ne, on furt sází miny. Sází miny. Asi myslí, že to je lepší. Že tím je zničí. Co to tu palilo? Dobíječky tu palily. Raketa, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Dostal jsem se poprvé do třetí fáze. Což je dobře, no. Ta bude v Pentagonu, si myslím. Jo, je. Už tam jde. Kéž by byl checkpoint. Tohle je poprvé, kdy dělám třetí fázi. Nevím, kolikrát budu dělat všechny fáze. Ale jestli bude střih, tak to bude vždycky už jenom na třetí fázi, protože druhou jsem už udělal. První, druhá, třetí, čtvrtá. Miny, pátá, šestá, sedmá. Osmá, devátá, desátá, jedenáctá. Dobíječka. Někde. To by stačilo. Raketa. Další raketa. Někde se dobít. Někde se dobít. Tam, tady. Ne, to není dobíječka. No. Ne, ty rakety střílí moc rychle. Nestíhám. Ty rakety. Uniknu tady dál. Tady možná bude dobíječka, tady je. No. Ty rakety sází jak drah. Fakt jak drah. No. Nechápu, jak stíhám ty rakety. No. Ne. Musím prostě spolehat na tohle.
Já ani se nepřibližuju k tomu Pentagonu, to nemá smysl. Teď použije nějaký super paprsek, co má v arzenálu. Ne ten stejný. Ne, ty pitomy minimi zbytečně ubyly. Pitomy mini. Ale tady jsou samé dobíječky. Tam je další dobíječka, vidím. Přišli nějací roboti. Jsem doplná. Na chvilku aspoň. No, ne. Ne. Jaká dobíječka, prosím? Není. Není žádná dobíječka. Bohužel. Není žádná dobíječka. To je špatné. Nejhorší zprava dne. Jedna, dva, tři. Dobíječky přišly. Jo, máme to. Dobito. Ne, rakety. Dobíječky. Nevím. No. Další rakety. Ne. Dalších 10 raket přiletělo. Na procházku. Na pokec. Ne, ty miny teďka jsou tady. To si dělá srandu. Tady už není žádná dobíječka. Ale loď je dobíječka. Nejde to. Proč to nejde ta loď? To dělá ta loď schválně, co? Nechci. Musím jít úplně někam do kopru teďka. Se dobít. Tady je dobíječka. Plno dobíječek tu je. A taky raket. Ne. Nestíhám. Potřebuji se dobít o něco. To je boj na život a na smrt. Dejte mi pokoj na chvilku rakety. To není moc. Tam je nějaká dobíječka. To by stačilo. Teď se musíme vrátit. No. Můžu se vracet nazpátek, protože jsem se nechal ubít těma raketama. Potřebuji se dobít. Něco pořádného. Nejenom jaký panáčkové. To je taková pakáhra tahle mise. Jsem doplna, takže teďka musím řešit ty rakety. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ach jo, on je moc chrlý už. Konečně můžu použít jenom zbraň na chvilku. Dař Bůh. Ne! Začal používat moc rakety. Teďka dával ty miny takhle. Já se musím jít dobít. O něco. Takže nás čeká raketová část. Jdeme se dobít. O lidi. Nebo taky ne, protože ty rakety musím hlídat. Já musím hlídat ty rakety. Rozumíš tomu? Conan musí hlídat ty rakety. Teda Onánek. Onánek musí hlídat rakety. A... No. Teď jsem dostal bídu. To nestíháš chvílema. Takhle se nechat blbě ubít. Dobíječky přišly, dař Bůh. No, ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to doma, lidi. Man, I love the smell of presidential brains in the morning.
Just remember who set that giant POTUS of destruction upon you! Right. You know who I mean! Oh, that silhouette guy, right? Or chick. Could you do me a favor and not creep me out? Sure. In any case, she ran from the capital. I lost sight of him. Her! Silhouette! Near the- Attention, Furons! Is this thing on? Oh, whatever. I know you little gray freaks can hear this. I'm sure you're out there listening. Gloating. Pretty much, yeah. It seems only fair. Credit where credit is due. You did it. You beat my beautiful RoboPrez. And now you're probably sitting around fantasizing about destroying all the humans. Typical. Sure you handled the boys, Armquist Huffman. Oh, that was a challenge. But everybody knows which sex is dominant on this planet. There's still plenty of time to get your asses handed to you. That is, if you're not too scared to fight a girl. Nah, I'm not hung up on the whole pudenda thing. So come on, Crypto. Let's dance. I'll even let you lead. I'm at the Octagon. Don't keep me waiting. To není konec. Mimochodem mám nastavení na normál. Kurňa, ty pitomé miny. Mám nastavení na normál a ještě nevím, kolik bylo střílu, takže nevím, jaká je délka videa. Vy to asi už víte. Ale bylo to hrůza. Proč jsem nemluvil v tom posledním pokusu? Protože to byl tak pátý pokus. Vy vidíte asi první a druhý a pak už nic, no. Víte, jaký byl nakonec největší problém, lidi? Ne to a druhé fáze, ale protože on se postavil v té druhé fázi u toho a na ultra nastavení to prostě zamrzávalo v té části. Nevím proč, lidi, ono to jinak nedělalo. Nevím proč to tam dělalo. Na normál to nedělá, prostě na ultra to dělalo. Spolubydlící se zbudil. Cože? To nebyl finální boss fight. Kámo, už dělat u toho tvého robota doslova vypustil duši. Bože. OK. To nedám na poprvé, protože už jsem mrtvej. To není konec. To mi nemohl někdo upozornit, že to, ona je nesmrtelná. Proč je nesmrtelná? Jo, mě je blbě. Mě prostě normálně blbě už z té hry. To prostě není konec, jako. Já už radost, že už jsem porazil finálního bossa. Ona je... To je tohleto. Nejde zabít, je nesmrtelná, ještě poměstřili nějakou blbinu. Já to nechci. Prosím. Aspoň, že tady v tele... Za tohle jsem už docela vylepšený, jako. Teda na max. Zase asi bude střih, ale ne kvůli pokusům, ale kvůli něčemu jinému. Tak se nedivte, že je střih. Už tak 50. v tomhle díle. Bože, bože, já už myslel, že je konec. Zase! Co to je tohle? Co to dělá ta ženská? Jsem mrtvej, kámo, kvůli ní už. To je nějaká vlna telepatie, nebo co? Asi. Aspoň, že se dobíjí štít, no. Tím je to lehčí. Kdyby se nedobíjel štít, tak by to bylo těžké jak tam. Já už nemám slov, protože to je peklo. Uhněte trapáci.
Ale fakt mi překvapilo, že ten drsný chlapek je ve skutečnosti ženská. To mi fakt překvapilo. Já už nevím, jak se recykluje munice. Jo, bedny se recyklují za krypta. Zapomněl. Ale docela pohodě je zatím, až na ty její super útoky. Ty jsou nejhroznější. Fakt, já jsem úplně skleslej lidi. Můžu se schovat tady? A ne? Cože? Tak když mi to prostě ubylo celý život, jako... chápete to? Jako není těžká, ale když ona prostě dá nějakou vlnu telepatie nebo co, to vás zabije malem. Lidi, proč byl střih? Protože po tom, co jsem umřel, tak hra napsala crash, normálně Unreal Engine crash, což nikdy neudělala. Už mi ta hra má pokrk, si myslím upřímně. Jinak si to nemůžu vysvětlit, jako, proč to jako ta hra udělala. Nevím, ten neděl bude mít snad hodinu a půl, jako. Upřímně. A bude totálně trapnej. Plný bolesti, nervu, potu, nadávání, jak zkazit totální konec videohry. Fakt lidi, jako to bylo tak fajn hra, jako, až na ochranu atomovky, tak najednou úplně vymyslí také blbiny, jako. Také blbiny, jako. Já jsem to říkal, já jsem to úplně cítil v kostech. Že na konci bude nějaká blbina úplně, něco takového, co v té době rádi dělávali. Jak bylo třeba tam Splitters na konci. Tam jsem to cheatoval FPS-kama. No má ještě nějaký svůj štít blbka. Čemu to má, netuším. Ten její robot to bylo jako bolest. Teď mě zabije tu svoji psychonickou věcí. Už jsem mrtvej. Mě by zajímalo, jak se mám proti tomu bránit, jako. Nijak, jako. A já takhle uteču. Hej, to jde, čověče. U Bosvaj tu jde utéct za plot. Lot. Lol. Já jsem řekl lot. A to je to, co mi... To prostě nemůže být lehké, to prostě nemůže být lehké. Abych si odpočinul. Ne, já bych, víte, co bych si přál? Konec hry, titulky. Netrapení. Protože to už není zabava, to už hraničí s masochismem. Z 10 pokusů, než to uděláme. Jdou číst myšlenky. Ach jo, stejně to nakonec musím dělat základní zbraní. Aspoň to neseká, 100%, protože to je na normál. Proč má nějaký štít? Proč má nějaký štít? Taková blbka. Zase dělá tu svoji blbinu. Proč to dělá? Nevím, proč je blba. Blbka. Mlč, kámo. Nestřílej ty svoje blbiny. Já jsem úplně mrtvej a ona mě obtěžuje. My všichni teďka v té hře obtěžujou. Já bych už to video chtěl sestříhat, prosím. A dohrát to. Fakt, ta hra byla tak v pohodě, lidi. Já jsem úplně z té hry zklamaný, ten konec. Že bych dal 6 z 10, i když nechci. Protože ten konec mi fakt zkazil chuť, jako. K životu. K hraní. K točení. Te se tu zaseknul něco. Mlč. Zase tu dobím blbečku. To je něco jiného jako. Zase. Proč používat tyhle blbiny? Ona by byla docela easy kamo v té první fázi. A ona používá nějaký blbiny, co ti úplně ubírají život jako. Které tě jenom otravujou jako. Co bude druhá fáze, třetí to netuším jako. To bude mor, rakovina to bude. Já jsem vylepšený a mi připadá, že vůbec upgradeovaný nejsem proti ní. Že bych jako byl nějak lepší. Ta zbraň třeba vůbec na ní nepůsobí, ta poslední. A anální sonda to nemám chuť ani zkoušet. To neúčinkovat nebude na ní. No jo, zase musí to dělat.
Aha. A, no jo, já jsem vlezl do špatného, no. Já jsem lezl zrovna tam, kde byla ona. Ta první fáze je docela jednoduchá, musíte dávat pozor na ty blbiny a na ten super, na tu super střelu. Tady na tu bouři a na tu super střelu. Jinak je to docela pohodě, no. Když se dáte pozor na bouři, ne... Ona se dobíjí život, ona si prostě musí dobíjet ještě život. To si děláš srandu, víte, jaké bosovali ty nejvíc nesnáším, teda bose, kteří si dobíjí život. A ona musí patřit mezi něma. Bože kámo, co jsem si to vybral za hru? Já už nemám slov, já už nemám sílu to komentovat. Já jsem už totálně vydeptány. Mloč ty blbe. Já ani nevím, co je nepřítel a co není, protože to sotva vidím. A jo, to je ta blbka. Jdeš je úplně k ničemu, jako totální trash to je. Já vím, že jsem tak skvičený, ale musíte brát, že já půl hodiny předtím dělal ten boss fight. Teda půl hodiny jsem dělal tam ten... Tři čtvrtě hodiny jsem dělal tam toho blba. Že ano. Já už jsem z toho vydeptaný, jako vydeptaný. A najednou ještě musím zabít tu blbku, která, a já jsem myslel, že ta blbka bude v tom. No není no, to je život, život je boj a konec celé hry taky. Ne, zase ty střely, ještě mech, to je komedie, to je normální komedie ta hra teďka. Já vím, že bych měl používat schopnosti, ale k čemu mi tady bude tanečník, jo? Možná parťák hledat. Zase. Můžu jít takhle střílet? Jo, můžu. Hustý. To je hustý, já ji můžu střílet během toho, co ona dělá tu svoji vlnu. Teda bouři, nebo co to má být. Kámo, co nejhorší, že ona má ještě ten štít. Kdyby neměla ten štít. Kámo, ona je docela neodolná, když jako prostě nemá ten štít. Vidíte sami. Už si ho zase dobila. Hrůza. No. A docela easy jako proti tomu robotovi. Když to tak beru nakonec. Kdyby ona neměla většině ten štít, jako. To by bylo bájo, to by bylo doslova ráj na zemi. Pekelné finále, to pojmenuju tenhle díl. Doslova pekelné. Tak se bude jmenovat tenhle díl. Co to dělá? Jo, tohle. Ty červy. Docela easy, jako nakonec. No až na to, že ona se trefila teďka. To je blbý. Ona se neměla trefit. Jo! Teď mi musíte upruzovat, blbečkové. A trefovat se. Ne. To bylo nefér. To bylo fakt jako nefér. Já rychle zdrhnu. Jako to bylo tak nefér, jako to bylo tak nefér. Minulý pokus taky lidi nebyl špatný. A kromě dostali spermata. Což bylo blbý, no. A zjistil jsem díky tomu minulým jako průchodu, že když používáte tuhle zbraň, tak ji máte hrozně rychle zabitou. A jste během minuty ve třetí fázi. A nejhorší zbraň, ty spermata, kámo, protože ona to do tebe vystřelí. A ty tomu většinou neuhneš, jako. A ono ti to vezme celý štít, ale doslova celý. Hruza, kámo, ten její štít. Teda ty její spermata. Nejlepší, že ona vás tím ovládne, protože to jsou asi nějaké psionické síly, nebo co. A vy pak nemůžete ani lítat, nebo se hýbat, jako. Což je hruza, jako. Počkej, já si vezmu munici.
Jdem, kde je? Kde je? Tady. Ještě ti blbové tu pobíhají. Nevím, kolikátý je to pokus, kámo, už je to prasárna, už to dělám tak půl hodiny, jako. Nebo já už ani nevím, jako, já už to ani nepočítám. A už je to dlouho, no. Tady ty vězíčky ještě otravuju a je to hrozně otravné. Tahle zbraně hrozně taková, já nevím, taková napitá, no, abych řekl pravdu. Jí to nic nedělá. Tomu generatoru to taky nic nedělá. Mi přijde. Prostě to nikomu nic nedělá, no. To je ten problém. No. Ten pokus stejně nebude úspěšný, takže stejně umřu jako 10krát předtím. Připadám se jak Souls řeč, věče. Jo, teď jít krásně ubydu a ve třetí fázi se najednou pokáknu a řeknu třetí fáze, kámo, třetí fáze. Tady ty palety si vezmu. Jenže ona jakmile začne dávat sperma, tak je to totální trash jako s ní. Fakt jako bolest, jako. Fakt silná bolest, jako. Jakmile začne střílet spermata, což ona ráda dělá. Nebo ještě bouři, ale ta je docela v pohodě, když zalezeš. Aho, ještě tady nějaký vupruzak, kámo. Ale nám začne sperma, protože já uteču. A už sperma. Sperma miluju, kámo, to sperma je prostě boží, kámo. To je tak boží útok, jak ti to vezme celý štít. Teď jsem tomu vyhl se, dařbuch. To je dobře. Ani nemůžu mluvit, jak jsem z ní úplně, kámo, já jsem z ní totálně vyrušený, kámo, ten její robot, to byl totální trash. A co mám říkat jako ona, jako kámo. No tady si to pozbíráme a jdeme. Tady budou věžičky zase. Což je jako otravný. Vždycky. Teď jsem si dobil život, teda munici. Hodně jsem si dobil munici. Teď do ní. Teď do ní. Teď do ní. Mech, ale bohužel ho zlikviduje, blba. Takže neřeším mecha. Ale nesmím být tak jako blízko toho mecha, jako, protože on mě jinak spenetruje. Počkej, já se půjdu dobít. Munici a i štít. Jako ten boss fight lepší, protože ten minulý byl horší, protože ten talíř se nemohl dobíjet, jako. A pozor, sperma už letí ke mně. Nazdar, jo, úplně jsem se na něho těšil. Vyhl jsem se mu. Ne, ona ho dává po druhý. Ona je pak jakoby přeskočí a začne pořád posílat to sperma. Aby mě prostě dostala aspoň tím spermatem. Po druhé se jí to povedlo. Je prostě dobrá, no. Ona to střílí po třetí, jak posedla, kámo. Jak posedla tím spermatem. Doslova posedla spermatem. Prostě chce mě oplodnit za každou cenu. I kdyby musela umřít, kámo. A zas! To už je po čtvrté, to je asi, když utečete jí, tak ona začne posílat sperma, protože to je místo raket. Víte, jak minule u toho robota byly rakety, tak tady je sperma. Nejspíš. A zas, kámo, zas tu sperma. A jo, vidíte, když já jí uteču, tak ona začne posílat místo raket sperma. To má místo toho. Místo raket, no. Ach jo, už má tak malou života, kámo. Ach jo, asi potřebuji dobít hlavně munici, jako. Protože ta zbraně je totálně napitá. Tady je něco. No. To je málo. To je hrozně málo, jako. Kurňa, jak mě teďka dostala? Čím mě dostala? Nevím, jako. Tady nějaký blbové. Potřebuji dobít hlavně teďka. Ne sperma, protože jsem jí utek. Takže mi musím potrestat. Ne, prosím. Já neřeším jí, ale spíš tu pobíhám jak blbeček teďka. Může mi dát chlip pokoj? Upřímně, jo. Pomohlo by to. Ať mi dá chviličku pokoj, protože ona má čtvrtku života. Já ji nemůžu dorazit, protože ona mě pokruzuje teďka. Paprskem, spermatem. To nejde prostě teďka, kámo. Prostě nejde jako teďka.
Já si chci dobít tu munici, ale není kde je totiž. Jo, tady je. Jdeme na ní. Kde je? Tady. No, tak střílej. Ona si dobije, jde na konci štít, nebo to dobije? Kam ona si na konci života dobije žítí, nebo co to dělá? Takže mrtvá, ne? Není pořád mrtvá, kámo. Teďka. Je to doma po 10 pokusech, kámo. You beat me. I can't believe. You actually beat me. They never do. You know, you don't look so hot. Majestic. We'll never give up the struggle to resist you alien freaks. Struggle's over, babe. Furons won, humans zipperoni. You think you've won? You think America is the only human civilization on Earth? That's what all the Americans seem to think. At least the ones I scanned. Smug little insect. There are 3 billion people on this planet. And everywhere there are humans, there is Majestic. Sorry, Dollface. Without you, Majestic's just a bunch of dudes in crappy black suits. Majestic. MJ. 12. The 12. All over. All over the world. Attention, humans. I am Cryptosporidium of the planet Furon. This planet is now a territory of the Furon Empire. Resist this. No konečně lidi, když to počítám, s robotem to byla hodina, tady taky 2,5 hodiny, když počítám tu minulou misi, takže tohle video by mělo tenhle díl, poslední by měl 2,5 hodiny, ale to sestříhám, aby to mělo aspoň tu hodinu a půl, ne-li míni, protože nevím, jestli by vás bavilo to sledovat tak dlouho. Prezident nalezen na já nemůžu ani mluvit potom, kámo, já nemůžu ani mluvit, jako, prezident byl nalezen naživu, teda živý, ano. Já nemůžu mluvit, lidi, já jsem totálně z toho boss fightu zničený, kámo. Že mám zaplý chrome, kámo, nevím proč. Good evening, my fellow Americans. In recent days, rumors have run rampant of flying saucers, alien invaders from other worlds, indeed, of my own demise. I'm speaking to you tonight to put these rumors to rest. The truth is, America has been attacked, not by little green men, but red. And our invaders are most definitely of this earth. Despite the efforts of this administration, our nation has been infiltrated by communists, godless deviants who hate us for our freedom-loving way of life. Their conspiracy, details of which are only now coming to light, included drugging our water supplies and controlling our media via mind control. The result was mass hysteria, a national delusion which provided them the cover they needed to execute their fearful scheme. But your military and intelligence agencies fought back, and I'm proud to report that once again, America has emerged victorious. However, the price is dear. At this moment, millions of Americans are working hard and playing by the rules, unaware of the lingering toxic pollutants in their minds. To combat this lingering menace, we have set up testing centers across the nation, at shopping malls, local schools, even churches. The test is simple and painless. Why, our family had it just this morning, and I'm back at work. Doris is in the kitchen baking brownies, and little Billy's out playing tag in the rose garden right now.
It's completely safe. So, trust your government. Trust your president. Freedom is on the march, my friends. Good night, and God bless America. Step inside, citizen. You sure this thing is safe? Step inside, citizen! Jeez, Louise. I don't know. Hey, buddy. You heard the president. If it's good enough for him, it's good enough for us. Yeah! Yeah! Yeah. Well, I guess a test couldn't hurt. Like shooting monkeys in a barrel. And so, the world breathes a sigh of relief. The threat of alien invasion proved a false alarm. As for those who scan the skies for a real visit from outer space, they may be in for a very long wait. Perhaps the lesson is that we should turn our gaze inward, remembering that man's worst enemy is often himself. Takže lidi, takže to je konec a já jsem za to rád, protože už toho jsem malem vypustil duši. Teďka to budu muset sestříhat, kurňa, to má už půl hodiny tady toho. A ten zbytek, co jsem nahrával, má 2 hodiny, čověče. Já jsem to pak přerušil, protože spolubydlící byl velice otravný, už jsem říkal.
Ono nemá 32 tisíc, mám, to je hezké. Jo, chápu, teďka můžu chodit do těch oblastí a tak, no. Víte, co nechápu? Že tady tom Union Townu bylo jenom dvě mise a ta první stala za pytel, teda jako nebyla úplně blbá, tam jste se plížili a byli jste v zajetí a brali jste ten talíř a pak ještě to vybavení jste si brali. Ale nic moc, jako nejhorší mapa si myslím je ta první v ta farma a tohle. A nejlepší asi oblast 42 a Santa Modesta, tak průměr byl Rockwell a Capitol City. No. Jinak mimochodem ve dvojce je to už otevřená mapa, takže jo, už jak normálně GTAčko nebo Saints Row nebo Assassin's Creed, víte jak. Je to v San Francisco a takovém stylizovaném, jmenuje se to nějak Bay City. Promiňte, že mluvím tak blbě dneska, teda teďka, protože jsem fakt rozrušený. Já ještě měl zaplechrome, kámo. Takže konec byl docela dobrý, ono ovládl nakonec tu agenturu a vydával se za prezidenta, protože ve dvojice, co jsem četl, je lidi úplně jiný záporák. Tam je to nějaký furon, nějaký jeho kámoš, co byl, ale teďka ho zradil, nebo co jsem slyšel. Takže teďka uslyšíte zhodnocení, které mám někde na ploše, protože jsem se ho nepřipravil, protože jsem se ho vypl. Jako jo, ale ten konec to docela pokazal. Byl moc těžký, lidi, on byl prostě pekelný, jako. Kurňa, já to mám celou dobu připravené, teďka to tu není. Ty, to není plocha, to je stažené soubory, kámo. Kurňa, tady, jdeme na to. Promiňte. Jdeme na to, počkej. A jo, takhle, já to musím mít takhle, počkej, já si to dám takhle. No, jdem na to. Takže Klady je zábavná hratelnost. A opravdu ta hratelnost mě velice bavila, bylo to takové chytlavé. A tak, jako, bavilo mě tam jako jednak ten pěšák jako Krypto, že jste tam prostě je stříleli, vymývali mozky a tak, jako ničili a tak, to bylo zabavný, jako i ten talíř byl jako zabavný gameplay, to bylo taky zabavný, akorát, že ty zbraně talíře nebyly úplně hezké, nejvíc užitečný byl paprsek smrti, sonický boom jako trochu jo a to třetí bylo fakt napitel. A ten gameplay, že jste byli při vleku, byl taky jako docela dobrý, protože to nebylo takové úplně jako chlema to vuprozacké bylo, ale když jste to dělali dobře, tak to bylo docela jednoduchý. A když jste prostě dodržovali pravidla, co hra chtěla, tak to bylo docela dobrý, jako to být v utajení, jako ten být za někou v utajení. No. Takže tak, no. A tak, no. Stylizovaná grafika, jako ta grafika nebyla úplně jako, mohla být hezčí, ale jako bylo to docela hezký, jako nejvíce mi líbilo na té stylizované grafice byly ty postavy, že byly fakt tak šíleně stylizované, jak v nějakém animáku, nebo spíš jak nějaké prostě parodii, nebo frašce, něco v tom stylu. Takže to mě bavilo, jak to bylo ty postavy a ta grafika samotná jako nebyla úplně extra, jako třeba nejvíce mi graficky líbila právě ta Santa Modesta a ještě ta oblast 42, ale třeba Union City byl graficky fakt nic moc a ještě ta farma byla docela nic moc. No jak říkám, no. Ale jako grafika byla taková chlema, nadprůměrná chlema, průměrná, jako jo, no. Ale líbilo se mi, že kdyby to dávali do realistické grafiky, tak ta hra by byla graficky, že by vypadala nějaká Lidl hra na Unity, ale díky tomu, že to stylizovali, tak je ta grafika, dalo by se říct, lepší. Kdyby šli do reálné a takhle, tak by to vypadalo jako nějaká Lidl Unity hra. Ale díky tomu, že to dali do stylizovaného parodického stylu, což se více hodí na tuhle hru, tak to je lepší. No. Tak musíte brát to studio, kdyby to třeba dělali někdo, jak je třeba, jak dělali ti Last of Us 2, tak tam očekáváte, že udělají fakt super grafiku. Ale od studia, co dělala nějakou blbou hru, kde jste prostě mrazu a přežíváte, tak ta hra graficky taky nevypadala dobře. Prostě, když jsem viděl tohle studio, tak jsem očekával, že ta grafika nebude úplně extra, protože víte, jak to záleží, jako nějaké menší studio může udělat krásnou hru. Třeba Češi udělali ve dvou lidech to Someday a bylo to docela pěkně. Chápete, ne? Chlema fotorealistické a někdy to, no chápeš, to prostě záleží, kdo to dělá tu grafiku. Někdo to prostě umí a někdo to neumí a někdy si pomáhají tou stylizovanou grafiku. Tady to právě pomohlo, kdyby to nebylo, tak by to bylo napito. Další velký přednost je humor, ten je velice dobrý a bavil mě ten humor a tak, i když jsem tomu moc nerozuměl,
A byl takový prostě, i na dnešní dobu mi připadal, na dnešní citlivější dobu mi připadal docela jako dost jako tvrdý a fakt se trefoval do těch různých amerických témat jako strach před komunistama a tak různě, chápete, ne? Třeba jako před komunismem, jako, protože v té době fakt byla, to se jmenovalo nějak McCarthyismus a to fakt Američani obvinovali různé třeba herce nebo tak celebrity, že spolupracují s komunistama, no. Takže tak, no. 50. leta, to mi docela sedí, jako, už se mi líbí, od když se mi 50. leta líbí, no, vlastně od Falloutu. Takže proto mi to docela sedí, no. Třeba Mafii 2 mi se více líbí, Mafii 2, ta druhá éra, jak je léto, ne, jak když je ta zima ve 40. protože mi 40. leta úplně nesedí, ty 50. prostě ty 50. leta mi sedí více. Takže tady mi to sedlo, tady byly docela dobře zpracované a tak, jako, myslím, jako ve stylu té parodie, takže to bylo dobré. No. Dobře, no. A zápory, no. Krátka příběhová, promiňte, to musím vystříhat, zápory. Krátka příběhová část, ta byla velice jako taková, no prostě to bylo krátký, no. Dvojka je dvojnásobně dlouhá, takže to je tak na 10 hodin ta dvojka, nebo na 12, protože tam máte tu otevřenou mapu a dali tam prostě více míst. A tam asi to nebude zápor, že to bude krátké. A tady by to prostě mohlo být delší, jako. Já jsem upřímně čekal, že to bude třeba na těch 10-12 hodin, jako. A ne, že to bude 5-hodinovka nebo 6-hodinovka a prodlužovaná blbýma prodlužovákama typu ochrana atomovky nebo konec, když jsou dva brutální boss fighty. Takže tak, mohlo to být delší. Opakující se úkoly, ano, že vlastně děláte to samé. Buď někoho zabijíte, vraždíte, nebo pak jdete do utajení, převleku a máte někomu vymít mozek, tam něco získat, jako v tom střeženém území, pak se vrátit, anebo vraždíte v talíři, demolujete město a tak. A takhle se to prostě střídá a i když je ta hra krátká, tak po 2 hodinách mě některé mi se i trochu nudily, i když jako jsem to nedával najevo. Stejně i to, že potom po těch 2 boss fightech mluvím totálně retardovaně. Takže tak. Více zbraní, ano, zbraní mi mohlo být tak 2x více za krypta. A užitečnějších, protože on měl 4 zbraně, užitečná byla jenom paprskomet a plazmovka. Anální sonda, to byla jenom taková na okrasu, párkrát jsem to použil, už jsem to nepoužíval, a tamto poslední nemohl být prostě normální raketomet, než nějaký divný časovaný minomet, bylo to totálně k ničemu. Takže tak, no. A ještě bych dal třetí, teda čtvrtý zápor je, a to se jmenuje, víte co, nevyvážená obtížnost. Jako celou dobu je ta hra v pohodě, jako lehká a tak. A pak jsou 2 části. Atomovka, ta je fakt brutálně těžká, to jste sami viděli, jak jsem to několikrát opakoval. A pak konec ty boss fighty. Ty boss fighty jako se dají, ale pro mě je horší ten robot, jako ten je fakt jako brutální, jako. A ta borka taky. Kdyby to jako mohli ti, co to tady předělávali, remastrovali, to mohli jakoby zlepšit, jako. Jako, že by to nějak zlehčili, nebo, a víte, hele, řeknu vám to tak, ty jednoduché části mohly trochu stížit a ty těžké části mohly trochu zlehčit, aby to bylo vyvážené, nebo tam měli dát prostě volby obtížnosti, to právě ta hra nemá, jako, kdyby měla, tak by to možná bylo lepší, jako. Takže tak, to je tak všechno, já dávám téhle hře, jsem původně chtěl dát 75%, ale ten konec si to docela pokazal, jako, je hezké mít 2 boss fighty na konci, ale když jsou totálně pekelné, že mám chuť rozmátit z klávesnici, zeď, spolubydlícího, nebo já nevím co všechno, tak to není dobré. Takže dávám 7 z 10, doporučuji to si koupit za tuhle cenu, co se to teďka prodává ve 40 €, protože je to docela jako, no hele, řeknu vám to takhle, dávám 7 z 10, doporučuji. Kdyby ta hra stála 60 eček, a byla by stejně krátká, jak je, tak bych vám to nedoporučil jako za plnou cenu, protože kurňa i za 60 eček 5 hodin, to není moc jako. Takhle vám za těch 40 eček to doporučuji, protože to je méně než těch 60 logicky, že ano. Pořád je to docela dost jako, ale doporučuji vám to, jestli vás fakt baví ta hra, jestli vás bavila původní hra,
nebo vás baví ten žánr, tak vám to doporučuji za plnou cenu. Ale jestli jste nehráli původní hru a nesedí vám úplně žánr, tak vám to doporučuji radši ve sevě třeba za 30-20 Eček. Vlastně to doporučuji takhle. Pro fandy série a ti, co to hráli tu původní hru, to doporučuji za plnou cenu. A ti, co jako váhají, tak nebo jim to úplně nesedí ta hra, nebo nehráli původní hru, tak bych dal, bych vám doporučoval to koupit ve slevě, protože víte jak, jako, třeba se vám to nebude líbit, když tak to můžete refundovat. Já jsem si tohle série jako užil, jenom ta atomovka a ten boss fight jsem fakt jako trpil. To je všechno, protože už tu melu pantem 15 minut zbytečně navíc. Takže vám děkuji za zhlédnutí téhle série, za odběry, komenty, lajky, podporu, a jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. A tohle má téměř už hodinu, tamto dvě, takže před sestříháním tohle mělo dohromady 3 hodiny. Super. No. Z toho první boss fight hodina, druhý hodina. Super. Omlouvám se, že jsem mluvil na konci tohoto videa tak blbě, protože já se ještě takhle trochu klepu z toho robota a z té blbky, takže se omlouvám. A proto nemůžu hrát Souls hry. Třeba jsem zkoušel ten Hellpoint, což je Souls hra. A sice jsem se dostal k prvnímu bossovi, dokonce jsem ho porazil. Ale pak jsem dorazil do nějakého města, kde je nějaký na mostě nějaký pes a kámo, nedával jsem to, prostě jsem to nedal. No. Takže já nemůžu dělat prostě série ze Souls her. Prostě to nedávám psychicky ani fyzicky. Takže to je všechno a naprosto nazdar lidi.